Maminko, musí ti tady být zima, viď? Ruce máš studené, jako bys v lednu prala. Zafoulám v zimníku, si s tebou vyprávím. Vypadáš, jako bys jen unaveně spala. Ten zadní pokoj je jak lednice a ty tu ležíš tak jak z tenké látky. Chtěl bych ti dojít pro rukavice. Okna jsou plné šedé jinovatky. Mně, bratru, sestře, je tak smutno, víš? Ach, jak bych topil po celou noc v kamnech, jen vědět, že se ráno probudíš a usměješ se na mne. Tak, mě z tohohle mrazí.